Vážení a milí hosté, celá galerie se v současné době proměnila výhradně ve výstavní prostor, a to proto, abych naplnila svá letošní předsevzetí, že vám v této galerii představím 7 zajímavých výstav. V průběhu roku mi galerijní úraz mé plány zhatil, a tak vlastně pravá aktivita nastupuje až teď ke konci roku. Dovolte mi, abych vám dnes představila umělkyni, která v dramaturgii výstav byla naplánována již několik let. Je to Lenka Klodová. Kdy byla přijata na Vysokou školu uměleckoprůmyslovou do ateliéru všeobecného sokařství profesora Kurta Gebauera, žije v Praze. Mne velmi zaujaly její projekty instalací a performance, v níž sexualita, láska a mateřství tvoří nerozlučný trojúhelník. Její realizace jsou velmi působivé a nejsou poplatné času. Pravým rozměrem její tvorby je idea, která nepředstavuje jednoduchá sdělení. Konstantou její tvorby je vtip, hravost, vynalézavost, také výjimečnost, zkrátka styčné body, které má podle mého soudu dost společné s Jiřím Surůvkou, docentem Ostravské univerzity a zároveň vedoucím katedry nových médií na Fakultě umění, který přijel letošní výstavu zahájit. Jsou to dávní přátelé, kteří mimo jiné se znají také ze svých studií na pedagogické fakultě v Ostravě. Jiřího Surůvku mnozí znáte nejméně ze dvou projektů autorských, které zde v galerii proběhly. Byla to jeho výstava Halali a potom Rodinné stříbro a mnozí ho také znáte z jeho performančních výstupů tady v galerii. Takže prosím Jiřího o uvedení Lenky Klodové. Ty to všechno řekla. Já bych jenom tu vyhrátí, jak jsi tu poslouchala, jak jsi říkala, sexualita, láska, mateřství, já bych to mírně přeskupil na... Teda přátelství tam vůbec nebylo. Když jde o lásku, tak tam žádný přátelství nefunguje. A možná potom nakonec, ale spíš bych řekl láska, sexualita, mateřství, tak to bylo to mateřství, ne? Tak. Jako mateřství už jako důsledek. No tak, dobře, tak láska, sexualita, mateřství, láska, přátelství. Smrť. Nějak tak, že tak nějak by se to dalo. Nebo sexualita, sexualita, přátelství, ti to může být. To je taky k tomu, ty červený. Který stojí, jo, to je taky, jo, to je tvoje, jo, no, ten fotí. Bo ještě tu je ten Darius, že? Tak to, my jsme tady vlastně živní kamarádi, my se známe s Lenkou teda už od takových 20 roků i víc možná, že? 25. Když byla ještě taková Almara, co to je u ní zajímavé, tak ta Lenka je čím dál hezčí. Lenka je čím dál hezčí, když byla 20, tak to jsem si nevšiml vůbec. Až jsem si všiml teprve, když jsem tím propadl do třídy. Spíš všiml, jako, protože chodila s tím Ivanem Motýlem, který byl tehda jako výrazná osobnost na tom pajdáku, že?
takový zavílý pasník, tak za ním vždycky chodila, to prohodili, za ním vždycky chodila taková prsatá holka, teda nemluvila, to byla lenka. Teďka zhubla hodně. Čím dál víc hubne, za chvíli se nám úplně vytratíš. Tak to je tím, že jsi čím dál víc vytíženější v tom provozu, to umění i v tom provozu té domácnosti, že máš ty tři děti, že? A možná, že to ještě není, nebo už to má ta sexualita, láska a přátel si ještě by mohlo nějaké plody a to. Emil, no tak Emil to je taky, že jo, ten případ. Ten už si dva roky nevrznul, tak ten to glosuje. To. Ale tak už má 11 potomků, má být jak Lenka. Takový, že v jednom vrhu měl 5 a v druhém 6. No je na dva šuky 11 dětí to vidí, je to jako... No ty to dáš... Šuku musíme dítce. No, ale je to pravda, nevím, no. Tak já jenom se vrátit nějaké takové, že bych popsal ten projekt, tak ten, to jste pochopili, o co jde, ne? Je tam napsané, že? Je to... Akorát Lenka nikde neprozradí, čí je jaký byt, že? Jsem z ní tahal, rozumím, ale neřekla. Nebo jo? No to je jedno, že? Dobrovolný, kdo si tam chtěl, někde je adresa. Jo, ale... tak to už jsou, to je nová, to je... Já, ta spěrka je docela velká. No, ne, to... některé... Tady je kvůli... Lodin. Ta adresa. Je to velký, šiště, jo. Co se dovolí? Tohle jsou tady vlastně místní mobilní křížky, no. Takže kdybyste jako, kdyby třeba Liba měla nějaký takový, když tady ještě byla kancelář, kdyby mohla umístit křížek třeba. To bylo vysvětlení. Tady jako myslím, jako nenáčapat. Tak já různé ty brigádníky. Ty holky různý tady směla na tom, tak třeba si krátky tady vydali celé hodiny galerii, tak kdo ví, že? Tady by se možná, by bylo málo ještě ty čtyři křížky. No ale to je, to jsme odpočili. No prostě ten prostor, toho, ten váš intimní prostor, i když to nemusí být, tady taky není v terénu venku, ale máte k tomu místu potom vztah, kdy na to třeba zapomenete a pak se vás zeptá, jestli byste mohli označit ve svém bytě prostory, místa, kde jste se milovali se svým partnerem, tak to možná ve vás vyvolá nějak, teď nějak nebo se zamyslíte. To už stačí, Emile. Hladně, ticho. Já už nebudu dřistat, radši mám tady. Takže to nemůže být, nemůže to poslouchat, že? Tak, protože zkušený harcovník povedli se, že to nemůže. No tak já bych to jenom tak jako doňáňal k tomu konci. Tak je to vlastně celý projekt art, že bych to zařadil to kontextu těch nejnovějších tendencí současného umění, kdy vlastně opouštíme tu estetickou platformu, když ta místnost sama o sobě estetiku nezapře, i vlastně ta instalace. A jdeme, jakoby dá, kdy ten nákres není, nemá to ani tak, no má estetické, v té sumě možná má, že? Že ono to jako, a je to spíš takový, jakoby koncept, my teda tady ti řadili odpustit. French people are still liars. My jsme lháři. Jo, že tady všude, že se vytahujou na záchodě, tady na nějakém stole, v kuchyni, nebo co to je, kuchyně tady, do kuchyni nevíš, to není kuchyně. No tak vidíte, jak jsou kreativní někteří lidi, a jak musí být taky skutečně ten vytěží, ale tam třeba vidím nic. Nevidím křížky. Některé jsou takové jemné, že to musí přijít. No, že to chválí, no.
Báli se. A někde jsou i životní prostředí akceptovány. Jako na balkoně jsou tam křížky. Jo, že no. Oni se dívali, co nás měli pěkný výlet, víš. Vzduch dobrý, čistý. Čistý vzduch. Jo tak, že tam třeba, že tam, kdo ví, to tam na tom balkoně. No tam jsou křížky. Tam dalo, že? To fakt. No takže to vlastně podnítí vaši fantazii, když si to budete prohlížet a zamyslíte se sami nad sebou, jak vy využíváte svůj příbytek a kde je tam, kdy to bylo naposled a jak je to bylo a s kým to bylo, možná myslíte, že zastydíte, že jste mohli různobarevné křížky, že si vlastně vzpomenete na své maléry a prostě to patří k tomu životu, což ta Lenka, ona je pozorovatelem, tak to ona jakoby vede po dvou liních ten svůj život jako uměleckou život vládí a pozoruje ty ostatní, jak tvární volí svůj život. Že vlastně, že ty artefakty vytvořili oslovení lidí, známí a přátelé Kikodové. Tak co na to říká Dariuš, nebo ten se chystá ve vedlejší místnosti? Tam ještě ještě. Co? No tak pověc, což. Za chvíli se zamyslíme nad tvojíma tam. A my se tam přemyslíme. A fajný mundur, tak. Číny. No to, no tak, jak byš to, tam mundurí to. Který je v týdnu. A máš tu ten svůj? Ne. Máš měškání? Dariu, má tu měškání. A kde to robíte? No skvěle, Darius to měškání teda využívá. Či pokojové. Čím větší, tím lepší. Nebo tak jedno vlastně. Hlavně, že tam ten prostor je. No tak nic, já bych tady, Demeru tady, jako už, ještě něco bys třeba řekla k tomu? Já bych to si, ale to trošku zastavila, bych jen takovou technickou, tohle je vlastně součást takového většího projektu, co jsem si vymyslela na letošní rok. Je to takový soubor různých nápadů, ale společně jim je v tom, že v podstatě, jak říkají, že jako pozorují spíš ostatní, prosím je o spoluúčast a snažím se z toho vlastně vytratit sama. Ten soubor se jmenuje Fixace a realizace a je inspirován takovým pocitem pomíjivosti toho všeho a snahou to nějak zachytit a zafixovat, než se to všechno zapomene a než to zmizí. A jedná se vlastně nejvíc o takové nehmotné věci, jako jsou právě vztahy. A většina nebo vlastně skoro ukázky ze všech těch částí byly vystavené v Opavě, v galerii Čela, teď v září a v říjnu, nedávno, a v Praze v galerii Trafo a část ještě v Pražákově paláci v Moravské galerii. A ty projekty se týkají třeba toho, že jsem vyzvala páry po svých známých i trošku všeobecně, že je v obětí zafixuju do sádry, že jim udělám odlitek obětí, tak tam vlastně třeba na té výstavě v Opavě byly tři odlitky párů, skutečně k nám přišli, ale si u nás na stůl v kuchyni a my jsme s nich vlastně snímali formu tři hodiny a další jiné. Hodně pracuji právě se sádrou tady v tomhle, protože mi to připadá jako fixace toho 3D, té 3D reality, taková pomalá fotografie, která zachytí vlastně zase něco jiného a není tak iluzivní jako ta fotka. Tak to je jenom takové technické zpomalení. Já vám moc děkuji, že jste přišli. A kdybyste měli potřebu moji sbírku rozšířit, tak určitě se najde nějaký papír a tuška.
špajka. A nebo rovno. A to bych si špatně odnášela. Já jsem takový sysel trošku. To máš to nejvíc. To. A ještě vlastně drobná, ještě další technická. Právě díky Martinu Primešovi v Opadě vyšla malinká brožurka, kde jsou některé z těch plánků vydané knižně. Přímo. A když si ji budete chtít zakoupit, tak je to dneska v galerii zde možné. Cenu řeknu. 30 korun. Já zabavku nemám. Takže vzhledem k tomu, že to je dneska takové uvolněné, tak vás prosím, abyste postoupili vedle, tam si dali skleničku vína a budeme pokračovat výstavou Dariuse Porčuka. Thank you.